Seniori mohou využít novou službu a zřídit si seniorskou kartu, která je součástí projektu integrovaného záchranného systému Jihomoravského kraje. Tato karta pomáhá v situaci tísně a ohrožení zachránit lidský život. Získáte ji na sociálním odboru Městského úřadu Hustopeče, kde vám ji zaměstnanci pomohou částečně vyplnit. Je tady základní hlavička, kde je datum vyplnění, jméno člověka, jaké nemoci má. Dále s tím půjde k lékaři, který mu vyplní anamnézu a léky, které skutečně bere. Poté se karta složí a vloží do plastové obálky. Netradičně se v bytě umisťuje do dveří lednice. Záchranáři zjistili, že když se dostanou do objektu, do domu, do bytu, tak místo, kde nejsnadněji se dá tahle karta nalézt, je lednička, buď na jejich dveřích nebo v ledničce. A jak pomáhá seniorská karta zachránit život? Záchranář najde seniora, který je v bezvědomí, není tam žádná kontaktní osoba ani blízká, která může vysvětlit, co třeba senior má za alergie, léky, které nemůže dostat, protože by mu ještě v tom jeho stavu přitížili. Záchranář otevře ledničku, vytáhne kartu, podívá se do anamnézy a následně zakročí. Seniorská karta je dobrovolná a na sociálním odboru ji získáte zdarma.